Tak já bych vás chtěl přijít na svém kanále a dneska tady máme takový, ne voříšek, ale samozřejmě takový pilotní projekt, a to na instalování digitálních spřáhel od firmy SD Model do lokomotiv firmy MTB. Zákazník ze Slovenska si objednal dvě, a to T478-3113 a T478-3010. Samozřejmě nejprve začnu jednou lokomotivou, je třeba ji udělat kompletně, a následně začnu lokomotivou druhou. A to jenom z toho důvodu, aby se mi to samozřejmě tady všechno nepletlo a nebyl v tom potom nějaký hokej. Tak. Jako první samozřejmě celý video asi rozdělím do více sekcí, protože to asi bude zbytečně moc dlouhý. Vidíme samozřejmě, jak dlouho to bude celkově trvat. Mám tady samozřejmě připravený dekodér, mám tady připravený digitální spřáhla, mám připravené reproduktory, prostě mám připravené úplně všechno. Ale základ, kterým vlastně musíme začít, je samotný rozebrání celé lokomotivy, protože do ní budeme muset někudy protáhnout to samotné spřáhlo. Takže já se teď vrhnu do rozebrání lokomotivy a pak uvidíme, co nás čeká dál.
Tak. Tak to máme rozebranýho vlastně celého brýlovce. Takže nám tady zbyl jenom rám. Vlastně tady ze vzduchojemama, ty vyndávat nebudu. Hlavně si myslím, že jsou tam přilepený. Tady ten nám zůstal jeden ťupík od toho, pač tam byl pitomně přilepený, ale to nám v ničem nevadí. A potom vlastně samotný ten, který tam můžeme dolepit, už není nic, co by bylo na vadu. Tak, teďkonc si připravíme digitální spřáhla. Tak, odpad vytřídíme, samozřejmě plast do plastu, papír do papíru. Tady k tomu máme jakýsi čtení, koho to bude zajímat, samozřejmě si to může přečíst. Samozřejmě se nemusí bát, je to v němčině. Takže pokud umí německy, možná, že to je v angličtině, tak si to určitě milé rád přečte. Tak, hodně bacha, ať vlastně při tom vyndavání si nevytrhnete drátky z té cílečky. Tak, drátky. Je dobrý si takhle natáhnout, to by byly rovný. Tak. První, čím vlastně musím začít, je aplikace toho spřáhla do samotné té šachty. Tady už je důležitý si rovnou drátky dát směrama, na který se budou vlastně vychylovat, aby nedošlo k tomu, že budeme někde muset překřížit a podobně. Spřáhlo. Teď umístíme spřáhlo druhé. Tak, teďko je důležitý, aby nám tam spřáhlo pěkně jezdilo, takže musíme drátky vyhnout z boku. Vedle té šachty. Tak, asi nějak takto. Pokud máme, další fáze bude přilepení samotného spřáhla, nebo spíš drátku od spřáhla. To zkusím nějak posvítit. Vlastně drátku od toho spřáhla vlastně k té samotné kulise té šachty. Samozřejmě lepení je důležité udělat tak, aby jsme mohli spřáhlo zase vyndat. Ale i tak prostě ty drátky tam nemůžeme nechat z důvodu toho výkyvu moc dlouhý. Jinak nám to potom nebude vůbec fungovat. A i tak si myslím, že pokud by byl ostrý oblouk a dělalo by to bordel, takže budeme muset vlastně rozšířit ten pluh o kousíček, prostě ho vypilovat. Jo, zatím ale to vypadá, furt si myslím, že prostě by ten oblouk byl obrovský, takže si myslím, že takhle to bude ideální.
Takže teď vemu lepidlo vteřinový. A velice jemně pomocí špejle nanesu lepidlo v tenké vrstvě tady z boku na tu kulisu. Když říkám v tenké vrstvě, tak myslím opravdu tenkou vrstvu. Ještě si tady drátek naformuju. A přitisknu. Vlastně k té samotné kulise. Nechám to zatvrdnout, mrhnu se mezi tím na druhou stranu. Kde provedu úplně stejný úkon. Takže zase malinko lepidla, opravdu nepřehánět to. A přitisknu. Jenom to já nechci chytnout. Když nám to tam chce chytnout, tam máme toho lepidílka naneseného moc, takže provedu otření. Otření vatovou tyčinkou. To není možné. Prostě držet nebude. Tak, vypadá to.
že to chytá. Tak, teď to nechám zatvrdnout pořádně. Jakmile to zatvrdne, udělám druhou stranu. Tak, pokud to máme zatuhlý, což snadno vyzkoušíme, tak se vrhneme na druhou stranu. A tam celý tento náš proces zopakujeme. Krát teď vyzkouším tu taktiku, že nebudu potírat samotnou tu šachtu, ale jenom ten drát. Protože to čekání, než to zatvrdne, je opravdu úmorný. Není to moc rychlejší, takže je to úplně jedno. To je možno. Jsou nervy, ne takhle na začátku. Jsem zvědavý, co budu dělat v půlce teda. Tak. Opět stejný postup. Chcete asi sehnat nějaký čerstvý lepidlo, jinak u toho strávíte mládí. Takže bude možná lepší příště použít trošku jiný. Druhá strana, koukám, opět nesklame. Tak a necháme zase opět zatvrdnout. Tak, pokud nám to zatvrdlo, tak vidíme. Lepidlo to přijde na roli až potom. A zbytkem lepidla jenom takhle lehce. Lepíme. Tak, teď asi nejdůležitější část a samozřejmě část, která je důležitá u prvního modelu, potom víceméně už člověk bude vědět, kudy to natáhnout a bude chytřejší, je vymyslet
kudy spřáhlo natáhnout, nebo spíš drátky od spřáhla natáhnout do lokomotivy. Verze musí být taková, aby nám to nikdy nepřekáželo. A zůstala zachována hlavně jeho funkce. Což se jeví dobrý prostor tady zepředu, ale nevím, jak je to tam s DPS-kou od světel, jelikož ta je tam zacvaknutá. To znamená, že tady víceméně máme smůlu. Takže budeme hledat dál. Další verze je protáhnout to někudy kolem podvozku. Samozřejmě, pokud udělám nějakou chybku, tak budu rád, když mě opravíte pod video, protože tohle je takřka, ne takřka, ale tohle je premiéra, co se týká uzvučení tohoto typu lokomotivy. Nevím, jestli pouze u mě nebo i u někoho z vás, ale tady je to takový docela, co se tohohle týče, hektický. Hlavně jde o to, že pokud nám to tam bude překážet, tak už se tím vlastně rapidně zhoršujou jak jízdní vlastnosti, tak bude zbytečně model vykolejovat na výhybkách. Prostě to bude celý úplně na hovno. Prostě, ale úplně. Tak, jediná taková verze, která vypadá slibná docela, je vyvrtat miniaturní otvůrek tadyhle hned vedle toho šroubku, který nám drží pluh. Samozřejmě, jakmile přijdeme u jedné lokomotivy, kam to umístit, tak potom už si budeme všechno vlastně připravovat dopředu. Což je docela výhoda, ale prostě dokud na tohle to nepřijdeme, tak s tím neuděláme absolutně nic. Takže tady by to teoreticky umístit šlo. Otázka, jak bude provrtat samotná ta litina, nebo co to je, nějaký olovo, nebo nějaká slitina nějakých sráčů. To znamená, že já to teďko vezmu na stojanovou vrtačku a pokusím se tady odvrtat otvor, který mi vyústí tadyhle nahoře. To znamená, že tam protáhnu následně jak tu DPSku, tak hlavně při tom krytu mi tam nebude nic vadit, aby mi pod ním prošly dva drátky, což bude úplně, si myslím, nejlepší verze. Už i toho, co se týče při dalším budování. Samozřejmě, když kouká na to provedení
těch plošných spojů, tak to je fakt masakr. Úplně na hovno, protože to stačí párkrát blbě ohnout, na to si dávejte pozor. Párkrát se to blbě ohne a hned to praskne, je to na vyhození. Takže, verze je asi následovna. Tady, jak jsou šroubky, co drží pluh, vyvrtám velmi opatrně otvory. Na to odvrtání bude samozřejmě lepší asi demontovat. No, zkusím to tam nechat, ale jde o to, aby tam nenapadaly nečistoty potom do té samotné kastle. Ale teoreticky bude lepší to samozřejmě odmontovat. To vypadá, že ta kinematika je v kuse na tom plastovém držáčku. To znamená, že to je furt jednodušší, než to potom čistit. Samozřejmě dejte si pozor při tom, až budete to sundávat, aby vám nevyskákaly pružinky, které drží vlastně samotnou tu kinematiku. Vypadá to vlastně takhle. A když by se vám to podařilo ztratit, tak zase bude problém je někde sehnat a opětovně případně objednat. Takže sundám jednu stranu. Sundám druhou stranu. A provedu si odvrtání. Tak. To znamená, že ten otvor by se měl nacházet někde těsně vedle tady těch otvorů, co jsou připravený na ten pluh. Takže já to jdu zkusit odvrtat, to samozřejmě natáčet nebudu, protože každý ví, jak vypadá vrtačka. Takže si myslím, že to je i zbytečný. Samozřejmě na to odvrtání použiju kobaltový vrták. Průměr, myslím si, když vezmu 1,5, ať je větší, ať je tam nějaký pohyb drátku, že tím určitě nic neskazím. Takže to opatrně vyzkoušíme a uvidíme, co to udělá. Tak, vzhledem k tomu, jaký je brutální problém, vyvrtat do tohoto materiálu dílu, což se mi potvrdilo tím, že jsem zlomil dva vrtáky. Samozřejmě je možný, že je to tím, že jsem nemehl, ale spíš to chce nějaký kvalitnější. Tak jsem se rozhodl, což se mi zdá i nakonec jako lepší varianta, že jsem vyříz dvě drážky, kterými vodiče půjdou přímo od té šachty. Takže drážky si teďko začistím. A hlavně mi to takhle z toho čela přijde lepší, protože to nebude nikterak zavazet vlastně uvnitř toho podvozku. Samozřejmě je důležitý si udělat pěkně náběh, aby nám to pěkně fungovalo vlastně dole. Nebo dole, to jsem řekl blbě. By nám to dobře fungovalo v té spodní části, zase aby se toho někdo nechytal. Tak, to samé si udělám tady. Takže jak vidíte, ještě štěstí, že se ty kinematiky vyndaly, protože kdybych je tam nechal, tak to by byly pěkně zasuněný. A musel bych je stejně vyndát a vyčistit. Tímhle samozřejmě si ušetříme spoustu práce. A hlavně příště už vím, že rovnou vemu lokomotivu, rozeberu a půjde na vrtačku, že jo? Nebo na vrtačku půjde na řezání otvoru. Tady ze spoda je důležitý to pořádně začistit.
udělat si tady hezký ten náběh. Tak, aby se tam ten drátek pěkně jenom protáhl vlastně tou drážkou a neměl důvod, jak ten drátek, tak i vlastně samotná ta kinematika tam zavazet o nějaký drobný bordílek. Tady je vidět jedna dírka, která se mi podařila vyvrtat, ale chci, aby to prostě šlo všechno stejně a tak, jak má. Takže z toho důvodu jsem se rozhodl prostě to udělat všude stejný pro všechny otvory. Tak, to samý uděláme zase tady. Takže zahladíme ze všech stran. Tak. To máme. Takže teďko vyzkouším jenom zkusmo umístit kinematiku. Podívat se, co jsem to tady vlastně vymyslel. No. Nevypadá to úplně nejhůř. Jediný co, tak bych tady v rohu proříznul otvor na drátek od toho spřáhla. Takže si tam zkusmo osadím. Kinematiku. Drátek zkusím prosunout. Tak, předek dotáhnu. Zadek dotáhnu. Jo, kinematika funguje jak má. Takže teď je důležitý najít ten otvor. Tak, tadyhle vidím jeden. Takže můj plán je takovej, že to tady tudy lehce protáhnu. Tak. To samý s tou druhou. A drátek nám tam samozřejmě bude překážet. Což je v pořádku. Ale pro nás je důležité ho vzít a protáhnout co nejvíc do kraje. To se samozřejmě zjistí při testování toho průchodu. Pokud to fungovat nebude, tak mám v plánu tady vyříznout tu prostřední část tý kinematiky, ale to není úplně nejlepší řešení. To znamená, že daleko lepší řešení je vyříznout v této části kousek plastíku do toho rohu. Je třeba postupovat opravdu opatrně, aby jsme si nenařízli drát, který nám vede od spřáhla. A zároveň jsme si neuřízli i kus toho plastu, který nám drží vlastně celou tu šachtu pohromadě. Tak, teď už samozřejmě mě napadla další verze, jak postupovat u toho osazování spřáhla. Vzhledem k tomu,
že ten čas, ať už to natáčím nebo nenatáčím, je absolutně stejný. Tak stejně budu točit každou mašinu, takže maximálně bude vidět samozřejmě nějaký to zlepšení těch jednotlivých digitalizací u konkrétních modelů vždycky. Jediný co, tak u toho budete poslouchat ty plky, jak, co, kam, proč, na co a tak. Tak, tato verze se mi líbí úplně nejvíc. Takže drátky takhle pěkně zaonačím. Tam je třeba najít takovou tu nejlepší polohu a tam potom drátky zafixovat. Tak, tohle si myslím, že je úplně optimální. Drátky zamáčknu takto do těch připravených šachet. Ještě si vyzkouším vlastně tu funkci. Je třeba tam opravdu nechat malou rezervu drátků, který nám tady vlastně bude sloužit k tomu, aby to spřáhlo, mohlo vlastně vybočovat na ty jednotlivé strany. Takže pokud tam tu rezervu nenecháme, tak ty spřáhla vybočovat nebudou. A samozřejmě, když nebudou vybočovat spřáhla, tak nám bude vlastně lokomotiva dělat kraviny při té jízdě. Tak. Takhle si myslím, že to je úplně geniální. Pokud máme, tak zakápneme vteřinovým lepidlem. A tam je opět potřeba postupovat opatrně, aby jsme si lepidlo nenalili do kinematiky. Tak, důležitý je ještě drátek vmáčknout tadyhle do toho zobáčku. Tím docílíme
je ten skrut, který potřebujeme. Tak, tohle by mohlo být. Takže pokud máme pokud máme udělanou jednu stranu, můžeme se vrhnout na druhou. Opět teda provedu. No, kurva, a je to v prdeli. Teď mi tady vyskočila pružina. Z kinematiky, takže to jsem si úplně přesně přál, protože vlastně se vám nemůže stát nic lepšího. Tak, toto se mi tady mrcasí dráty, no, takže prostě úplně skvělý. Tak, vezmu pružinku. Dám ji zpátky. Tak, najdu druhou pružinku. Dám ji zpátky. A rychle umístím kinematiku zpátky, když to se vypadne. Protože znáte to. Jednou to vypadne tak, že ty šroubky najdu, ale po druhý to vypadne tak, že už je nikdo nenajde. Teda matičky, už jsem úplně zblblý, asi půjdu spát. Pružinky. Tak, kinematika je zpátky. Krize je zažehnána, teď dáme zpátky pluh. Tak. Tak, funkčnost máme, takže provedeme zase vytvoření drážky pro drátek. Na stranu. Já vím, že takhle to asi moc záživný pro vás není. Vzhledem k tomu, že v této pozici nevidíte vůbec nic. Ale můžu vás ujistit, že pro mě to záživný taky úplně není. Tak, zkouknu. Tady stejně vidět nebude ta drážka, protože je to černý. Tak, teď protáhnu drátek.
při tom vyřezávání tak je důležitý tady nechat ten kousíček toho odlitku z toho důvodu, aby nám držel vlastně ten drát a nevyjížděl nám potom ten drátek tam, kam nechceme. Tak, prostrčíme druhý drátek. Upravíme vedení. Tak, hlavně je důležitý, důležitá ta délka toho vodiče. Protože díky němu potom nebudeme mít omezení vlastně pohybu z přáhla do těch krajních délek. Jo, na to nezapomeňte. Pak je důležitý vlastně to samotné vytvarování. Takže vlastně co se týče spřáhel, tak je vlastně všechno důležitý. Tak. Pokud si myslíme, že máme, tak zase zafixujeme vteřinovým lepidlem. Tady v tom kovu surovým, tak ono to zatvrdne poměrně rychle. Takže takových těch samotných úprav toho vodiče už zase tolik nebude. Tak. Tak, to si myslím, že by byl byla taková první a dá se říct nejtěžší fáze vlastně toho samotného osazení kinematik nebo kinematik digitálních spřáhel od firmy SD Model. Tak, důležité je, aby ta funkčnost, ten pohyb opravdu byl pěkný, ladný. Teď si ještě provedu upravení vlastně samotných těch vodičů. Následný ještě přilepení, aby byla jistota, že to drží. Hlavně jsme si naučili takový ten
jak se říká, základní postup. Takže víme, na co se třeba při další vlastně při tom dalším digitalizování připravit, na co se zaměřit. Jak vidíte, není to úplně jednoduchý a těch úkonů, které opravdu tam jsou, je mnoho. Ale každopádně si myslím, že jako doplněk je to výborný a na několika lokomotivách by to prostě mělo být. Provedu si zafixování. A teď budu čekat, až mi to vlastně zatuhne. A potom už se budeme moct vrhnout na další krok, takže lehký očištění interiéru. Vlastně toho samotného rámu. Tady jsou ty kovové šponky. Sestavení vlastně pojezdu. A pak už víceméně si budeme hrát s tím, že budeme zapojovat vlastně to digitální spřáhlo do rekordéru na DPSku. Budeme muset kompletně nastavit zvuky, aby nám odpovídali k tomu, a další věci s tím spojený. Tak jo, dneska už na to kašlu a doufám, že zase co nejdřív se uvidíme u dalšího dílu montáže digitálního spřáhla.